Chtěli bychom ukázat lidem, kteří krmějí potulný kočky, který se nemají kam schovat. Takový jednoduchý, levný domeček, který se dá udělat z takovýto obyčejný kartonový krabice. Dovnitř se vyloží polystyrenem, který se naměří a vyloží se jako skládačka. A potom se obalí nějakým igelitem nebo folií levnou, která se dá koupit a nebo se někde sežene a přelepí. Tak vám ukážeme, jak se takový domeček vyrábí. Takže krabice vyloží se polystyrenem. Můžou se použít různý kousky, když se to složí. Tak, tohle je ten. I z kousky to jde krásně použít. A polystyren hřeje. Dovnitř to pak vyložíme senem. Důležitý je to seno, ne žádný hadry, protože hadry vaznou. Takže buď to seno, nebo i bez sena. Polystyren je sám o sobě teplej. Tak, to by bylo takhle vyložený, dáme to na vrch. A teď vyřízneme z boku, takhle z které strany? Tam od tebe. Z té strany, aby to bylo vidět, se krásně vyřízne. Zalepí. Nejdřív se to zalepí a pak se řeže. Takže tady máme takovouhle obyčejnou pásku, kterou celá krabice přelepí, aby se nám neotvírala. Můžeš točit. Ještě. Tak, to přijmeme. Máme nůžky někde tady. Jo? Tak. Tak a teď vyřízneme otvor, aby teda ta kočka tam mohla vlízt. Vlevo nahoře, jo? Je lepší trošku vejš, aby když je třeba sníh, tak aby to nějak nenamoklo, trošku větší nebo je malý, ne? Je malý. No, to už je ořezaný a zalepený. No, se vám zlomil nůž. Dáme novej, já mám. Takže musíme to zastavit. Peťo, stopni to, jo, já jdu pro kudly. Ty spoušťáš. Tak jo. A teď musíme celou krabici, pokud můžete dát třeba tu krabici pod kůlnu nebo někde do garáže, tak ani folie nemusí být, ale když se dá pod strom ven, tak je potřeba dát folii. Takže ukážeme teď, jak se obyčejná ta se koupí, 39 korun, je to na 2 krabice, takže zabalíme tu krabici do folie.
řádek, aby jsme měli, když poteče voda, aby tekla z vrchu, aby tam nikde nezatejkala. Tady máme ty knofliky. Tady si po kousek zalep. Kousek zalepíme, aby nám to drželo. No a teď se nám tam páska. Volku tu pistoli. Takže to je dobrý, no. Nejdřív tady, no, takže to se zalepí tady. A teď to složíme takhle. Jako balík. Vždycky směr potom bude ze zhora, aby ta voda stýkala dolů, aby tam nezatekla, je to dobrý. To je lepší. Když se to na to dá. Na plast. Tak, takhle to jenom lehce přichytneme. Tak. A teď to celý obalíme tou páskou. Je to možná to. A kde bude tam pak ta díra, tu pak najde. Tady je. Teď to. To vezmeme jednou asi taky. A teď musíme najít chod, kde bude. Na druhé straně asi. Tady je. Počkej, tamhle to, nech to. Já to poříznu zase, jak na to dělali. To je vysoko. Tady je. Tak, takže do kříže se to rozřízne. Já to tam dám. Takhle oblepíme ty hrany, aby se to tam nemotalo. Prostě to více rozřihnout. Tak, tam si s tím potom můžeme vyhrát a pořádně teda ten kraj oblepit. Tak. Tak můžeme ty věci upravit, aby se nedělala záhada, aby se tam nedržela voda. No.
Tak, domeček pro kočičky máme hotový. Ještě teda dáme seno. Když někdo nemá seno, nemusí být, ten polystyren sám o sobě hřeje. Hlavně ne žádný hadry, hadry vlhnou a není to dobrý. Takže ještě teď tam dáme seno, vám ukážu. Náklady potom říct. No, já nevím, jestli to postavíš dolů. Naspeme seno, to seno se, kočka si ho tam sama slehne, to pěkně slehne, oni to mají rádi, hlavně ne žádný hadry. Takže seno je úplně nejlepší, ono to vypadá, že ho je hodně, ale ty kočky si to tam krásně upraví. Tak. Tak, můžeme názorně předvíst, co bude dělat kočička. Pojď, Zuzanko. Zuzanko si to vyzkouší. Zuzanko, vlez tam. Tak. No. A už je v domečku. A když je kočka dobře živená, krásně zimu přežije. Dává se to někde pod strom ke kmenu, aby do toho nenapršelo a kočky jsou v tom strašně spokojený. Takže náklady jsou úplně minimální, krabici, kterou vám dají v každý prodejně, polystyren, buď se koupí, nebo se někde taky dostane. Odpadovej. Folie, ta stojí opravdu 39 korun, je to na 2 krabice, je to úplně nejlevnější a je to strašně fajn pro ty potulné kočky, který pravou a levou. Nemají kam schovat v zimě. Tak, Zuzanko, je to dobrý? Zuzi! To víc přelep. Zuzi! Se to hustěji zpřelepit. Pojď.